Nazdar, kličky, já vás vítám u dalšího dílu Best Games a dneska se podíváme na dvě Star Warsové pařby. V době, kdy jsem vlastně vyrůstal a hrozně rád jsem hrával tady ty všechny hry, tak vycházelo ohromné množství Star Warsových her, takže se dneska na dvě takový podíváme a brzo se podíváme i na víc jich. Takže jako první bude Star Wars Race Episode 1. Je to vlastně hra z prostředí závodů na Tatooine. Jestli si pamatujete, v prvním díle, kde Anakin závodil, tak hned první mapa v této hře, na kterou se podíváme, je vlastně přesně to ten závodní okruh, který byl i ve filmu, ve kterém to Anakin natřel jen tak se blbovi. Takže se můžeme těšit a sledujte. A tady ta hra, dámy a páni, vyšla na spoustu různých platform, vyšla pro Nintendo, vyšla pro Game Boy a samozřejmě na kompa a spoustu dalšího, taky na GameCube mám takový pocit. A tadyhle si můžeme už rovnou vybrat se z několika prvních závodníků, spousta z nich je ještě zamčených, tak si dáme si ku příkladu, dáme si Anakina, proč ne, dáme si toho původního, tak OK. Tadyhle si můžete všimnout, že je spousta různých race a každopádně, jak si otevřete tu sedmou poslední, tak můžete pokračovat a je tady i spousta dalších planet k závodění. Není to malá hra, nebo jako velikostně ano, ale jinak obsahově je to vážně pecka. Tak, koukneme se na první závod. Start race. Je tady i Inspect Vehicle, můžete si vylepšovat svůj stroj. Ně. Tak jo, můžeme se do toho vrhnout. Trošku nám tady řvou stroje, nevím, jestli mě dobře slyšíte. Ale hned jsem se ujal vedení, aspoň že tak. Tady to bude určitě lehký závod, ten první. Ten mám taky nejvíc nahranej a taky si to pamatuju z toho filmu. Tady jsem to zbožňoval vždycky. Zvlášť, jak se tady u toho kluzáku hejbou ty dvě klapky. Dobrý, nebudu dělat blbosti. Můžeme tady dát i turbo. Jenomže když tady té turborychlosti narazíme, tak je po nás. Jinak když narazíme z boku a tak podobně, opotřebováme si destičky. A tadyhle už se nám to objevilo. Můžeme si pěkně narušit motor, může nám z něj sršet dým. Ale zatím to vychytáváme dobře. Pamatuju si, že jsem tady měl nějaký skokánek. No, už nevím, kde to přesně je. Tak jo, jedem. Vážně žrádlo jsem nehrál. Tady tu hru jsem nehrál přibližně, dámy a páni, tak minimálně 10 let, až dneska jsem si ji zapnul. Můžeme si tady i takhle to, kde by byly někde úzký škvírky, tak se takhle hodíme na bok. To bylo jen tak, dobrý. Máme to. Tak jo, ještě nám zbývá dojet tohle a ještě asi jedno kolo a máme to za sebou. Koukneme se i asi na druhý závod. Au, ne, sakra, no tak to jsem blbec. Dobrý, ještě že máme pořádný náskok. Tamhle za náma už jsem viděl dvě tečky žlutý, ale ujeli jsme jim opět.
No, dohání nás jedna a to bude hned pryč. Máme turbo boost a budeme první. Takže první závod je za námi, dámy a páni. Tak, lidička, už se nacházíme u druhé pařby, což je vlastně Star Wars Jedi Knight 2, Jedi Outcast. A z tady té sérky jsem vlastně pařil snad tři díly, na všechny se kouknem, protože všechny jsou úplně boží. Mám mnohem víc, radši mám starší, ale tady ten je taky super. Tak se tady rovnou koukneme jenom na menší začátek. Zabijeme prvních pár Stormtrooperů, protože my jsme ty hodní tadyhle. Tak, máme tady elektrický bičík. Tu máš. Co je jedna. Jo. Tak, pojďte vy, imperiální bastardi. Proč já se do tebe nemůžu trefit, víš co? Tu máš. A ty taky. Pojďte blíž, pojďte kluci, pojďte ke mně. Všichni dostanete, na všechny se dostane. Tak. No, to už je lepší, tady ta bouka jde. No, ty vaši aspoň umějí dělat bouchačky. Tu máš. Dobrý. Tak. Jo, tady se dál nedostaneme, nekecej. Počkej tady, holka. To zařídím. Tak. Dej mi ten. Tak, super, super, supplicate. A pokračujeme dál. Tady žádný bastard není. A tadyhle spustíme. Tady to dělo. Musím umožnit... blablabla, zpřístupnit energii. Tak. A teď se skáčeme zase zpátky. Padni parchante. Tak. Dobrý to bylo. Aha, super náboje. Ještě něco. Tadyhle se můžeme podívat. No, nemůžu se podívat. Tak nic, tak jdeme dál. A opatrně, aby jsme neumřeli. A teď si otevřeme tamhle ty dveře. Tak, dobrý. Můžeme pokračovat. Máme tady checkpoint. Těším, až se dostanu k nějakému světelnému meči. Tak, tady to trochu pročistíme. Tadyhle, myslím, že jde udělat taková vychcanost. Jo. Teda jsem to nechal vybouchnout. A ne, obejít se to asi nedá nikam. A dá. Ano. Hopla. My jsme si je teď konecky obešli. Nazdár! Hahaha, a mám tě, parchante. To je lékárnička, jestli se nepletu, nebo něco takovýho. A jedeme dál. A tady se, jak se tady bude vřem? Čím se tady bude vřem? Aha, helej ho. Všechno je poodvíraný. Všude se dostaneme teďka. Nazdár, kluci, tu máte. Vy imperiální šmejdi. No jo, já vám dám. Tak, pojď, tu máš. Ha. Tak, jo, granátky, super. Máme granáty, dámy a páni, už se nám to tady rozjíždí. Zkusíme se je na něm.
Ale proč to nehází? Joha, on to hází, akorát já to nevidím, jak to hází, no dobře. Hej, neutíkej přede mnou. Dobrý. Jdeme dál. Co je to? Tam si vylezem. Dobrý. Au. Aha. Tu máš. Tu máš, já tě ubičuju. Tak, kam se dostaneme teď dál? To je výtah. Ale on jede dolů, já myslím, že pojedeme nahoru. Tady je vidět hovno, tam radši nejdu. Tak, jdeme dál. O, sakra. Zemři. Pojď ke mně, pojď ke mně. Pojď ke mně, tu máš. Jo, tady je silový pole, dobře. Už jsme tady hledal. Už jsme se dostali tam, kam jsme potřebovali asi. Něco je offline, jo, jo. Musím ještě něco spustit teda. Oh, wow, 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 wow. Tak to ne. Tak jo. Kudy dál. Tamhle. Taky silový pole. Když jsme přišli, teď se nemůžu spomenout. Tadyhle je další. Nazdár, takovýho. To by já se dostanu, to ještě nejde. Offline, offline, to mě sere. Tady jsme přišli, jo. Koukneme se, tady to nemůžeme nikde spustit. Tady jsme byli. Jo, tady je skrytá místnost. Jasně. Super. Tak to je boží. To je pecka. Tu máš ty parchante, já ti dám. Oh, chcete, aby to tady bouchlo, vyšmejdi? Já vám dám, jděte do hajzlu. Se mě zabít, bo. Co, abych nějaký... data update, super. Teda se můžeme podívat na kameru. Tady jsme to konečně zapnuli. Už by to mělo být snad aktivní už.
Oh, já mám to nechat bouchnout radši tohle. Nejsem si jistý teďka. Dobře. Tak, výborně. Tak to jsme docela zvládli. Super. Ale furt je to offline. Jo, ale my jsme si uvolnili ty dveře, jasně. Super. Tak jo. Parchanti. Takhle si to zaktivujeme. A? Tyšmejde. Imperiálové. Umři. A odeslali jsme nějakou zprávu. Dobrý, ale ještě furt se tam máme kam dostat. Jsme tady trošku pod palbou, ale my to zvládneme, jsme Jediové. Tak. Třeba bych fakt nutně lékárničku. Žádná není. Co tady na té straně? Ne, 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 dobrý. Tak jo, budeme muset tam lítnout. A. Tu máš. Tady se bojím, že by to mohlo bouchnout, ale chtěl jsem si tady aspoň něco sebrat. Hele, hele, co tady děláš, vole? To jsem si nevšiml. Tak lidičky, já doufám, že se vám videjko líbilo, jestli jo, nechte mi určitě like, odběr, zazvoňte mi tam na ten zvoneček a zatím se mějte pěkně.